Bambus lidi, tady Ježíšek jedna z Microboxu a já vás vítám u nového dílu. Omluvte, pokud jsem právě a pokud celý tento díl budu tak nějak uvolněný a krapet v rozpacích, ale ne v rozkroku, v rozpacích. Ale právě jsem dokončil jednu z nejúžasnějších věcí, kterou chlap může pro sebe udělat. Věc, kterou naše přítelkyně, naše ženy a naše kamarádky nikdy nepochopí. Nepochopí, jak můžeme takhle strávit čas. Co z toho máme? Ano, jinými slovy, byl jsem zrovna na velké a nevím, proč vám to říkám. Takže, od minula jsem tady dokončil tu střechu, nebo ten obvod, nebo spíše druhé patro, abych se upřesnil, já jsem teďka celý rozvášený z toho, co jsem vám zrovna řekl. Protože jsem nikdy netušil, že se budu chlubit a teď se budu věřit, dejme tomu 20 tisícům lidem, že jsem se zrovna, já řekneme to na rovinu, vysral. Tak, od minule jsem to dokončil, jak jste mi někteří z vás zaradili a jak mi mistr Jaku zaradil, dal jsem sem ty schody, vypadá to podle mého parádně, víc než bychom mohli čekat, už jenom aby udělali skleněné takhle čtvrt bloky a půl bloky, a abych si to sem dala, budu spokojený. To by bylo krásné, kdybychom měli pece, ve kterých bychom si mohli vypalovat vlastní velikosti skla. Ale spousta lidí by na to nadávala, že už to není Minecraft. Umři, nebudeš stát blízko mého domu. Tak a dnes by nás mělo čekat stavění střechy. Já vím, není to nic super erotického, ale nejprve si uděláme takové malé zpestření a dáme si sem Enchant Table. Vy už jste tam mohli vidět blok dřeva, který jsem tam předpoložil, abych věděl, kam to mám dát. Prasátko stojí venku, ale má smůlu, protože tady máme náš antitotem, nebo něco takového, nevím, jak se říká totemu, který je proti vám. Antitotem mi dává maximální smysl. Tak a já bych si to představoval pěkně přesně tady, takhle to všechno zvýším, abych na to mohl dát knihovny a nelevitovali mi. Tak. Sem přijde tohle, aby jsme mohli dát i Enchant Table tady. Bohužel na něj nebudu moc hopskat, což jsem dělal vždycky velice rád, ale co se dá dělat? O, můžu na něj vyhopsknout odsud, ale tam budou knihovny a oni nebudou asi vlastně úplně všude. Nebudu si to dělat takovéto posuvné, abych mohl mít snižování level 26, to nepotřebuju. Tak tohle tuším stačí, ne? Kde mám něco? Ježiš, já samozřejmě nemám nic enchantovaného. Proč se nedá enchantovat toto? Kyblík? Nejde enchantovat kyblík, jde enchantovat enderpedle. Nejde nic, musíme si sehnat nástroj. Smůla, tak jo, já se teďka vyzkouším. Nejsem si jistý, ale myslím, že takhle nějak to stačí a budeme mít přesně to, co potřebujeme. Já tady musím mít někde něco. Helmu. Pro mě, za mě je to úplně jedno, jenom to chci doopravdy vyzkoušet. Je, boty skoro zničené. Ano, jsou ironové, děkuji, že jste mi to řekli. Já jsem si to tak nějak neuvědomil. Už nám to hází 30. Takže fajné, tohle z toho můžeme. Oh man, paráda, to jsem se strefil. Tak, já si to aspoň odkopnu. Půjdu zase nahoru, můžeme to odkopat, protože to tam nijak nepotřebujeme. A nijak potom netoužíme. Aha, to jsem se nestrefil ani, paráda. Dvojitá. Takže to tady zase zastavím, ať tady nemáme zbytečné díry. Tak, to vypadá celkem fajn. Můžeme na to dát i takhle svíčky, aby jsme to tady měli osvícené. Tohle se mi tady vůbec nelíbí, když je tady takhle sama, takže spíš když dáme jednu ještě takhle na to, tak by to mohlo být fajn. Možná uvažuji, že bychom to posunuli, ale ještě trošku jako víc do prostoru. Když tak na to koukám, protože jak je to nalepené na tu stěnu, tak to není úplně super sexy. Jak bych si představil, tak jo, uděláme to, když už jsme tu. Ono to jde šíleně pomalu, proč mi to dělají? No, dá se to přijít, takže já jenom odkupu ty knihovny. Jo, tyhle bych tady teoreticky možná mohl i nechat, protože nevím, o tolik bloků to asi zase posouvat nebudu. Tak, o kolik bloků to posunu. Se to nejprve předpřipravíme. Takže, hop. A ten bych chtěl, aby byl vidět. Aby bylo místečko trošku ještě od toho okna, takže to posuneme jenom takhle, no to jsme si pomohli. Ale co, jsem nespokojený. Já pro jistotu to vezmu silktačem, protože si na to fakt nevěřím. No, ten se asi nerozbíjí zrovna, ale jsem se bál naprosto zbytečně.
Tady bude tak, že to takto můžu rovnou zastavět. Tak, tak. Tebe vlastně taky. Ještě tady ty knihovny si vezmeme a už to bude teda všechno tak, jak jsme měli předtím. Tak. Jo, nebylo tady něco, jo, byly tady bloky, jsem si říkal, že bych to měl takhle divně odkryté. Takže sem vrátíme. Všechno je tak, jak mělo být. Asi takhle jsem to měl, předpokládám. Že to bude ončo. No pokud tam mám o pár knihovin navíc, tak se asi nic tak strašného neděje. Tada, a máme to. Paráda, jsem spokojený. Ještě bych mohl udělat tady, abych mohl hopskat, protože hopskám rád. Sem asi chodit teda moc nebudu, kvůli střeše, ale sem si vyhopsknu. Tady aspoň doufám. No nějak to vyřeším, abych si zaobskal. Jen tak to tam dám. Vidět to nějak extra není. Já můžu si na to dát určitě jednu svíčku, která by sem jinak nešla, což asi nebude potřeba, když budu mít svíčky. Tady a takhle pěkně ze strany ještě. Tak se tam je asi zbytečně, ale nevadí. Tak tohle vypadá líp. Tady jsem rád a tady bych si mohl udělat i truhlu. Jsem to zase nemusel odkopávat, paráda. Tady si, no to si pak někdy musím vzpomenout, že mám vzít truhlu na oenchantované knížky, abych je měl takhle pěkně po ruce, kdybych se to někdy rozhodl dát dohromady. A sem potom ještě si asi dáme takhle pěkně kovadliny. Ty si musím udělat, ty se dělají ze bloku železa, že? Ohoho. Já už se musím zeptat toho nosíka, jestli se sem plánuje někdy vracet, asi ano. Nebo jestli si alespoň můžu nechat to železo. Nebo jestli ho mám radši vrátit, protože už vidím, jak na to jednou zapomenu a prostě ho použiju. Ej, to není ono. Jsem tady z ty železné bloky, jsou všechny jeho. Možná bychom se tady mohli zatím postavit ten beacon, i když já nevím, ono to, vždycky jsem ho tak strašně moc chtěl a pak jsem se ho postavil a není to až taková super úžasná výhoda. Takže nevím v tom až takový význam, že můžete běhat super rychle, úžasný. Až taková změna to není. Takže my možná se tomu vyhneme. Tak, co já si teď provedu? Teď se budeme muset začít věnovat té stěně. Právě jsem zameškal půlku dílu, který se bude jmenovat stavění střechy, tím, že jsem nestavil střechu. Tak, vyskočíme si sem. A střechu bych nejspíš chtěl udělat tady ze stone bricků, protože celkem dobře ladí. Tak, celkem dobře ladí s... Už se vymáčkni, Ježichu. Celkem dobře ladí tady s tím stone slabem. Tedy alespoň mi se to tak zdá. Psali jste mi, že to udělám z kamene, ale cobblestone mě až tak nerajcuje. Takže to spíš zkusíme z tohohle. Akorát teď nevím, jak to uděláme s tou střechou. Kterým směrem povede. Asi by ty schody měly vyjít takhle. Jakože teď bych běhl, žel už po schodu. Ale aby to nevypadalo divně, tak budeme muset udělat přesah. Minimálně na tuhle z tu stranu. Nevím, jestli budu chtít přesahy na tuhle. Možná ho udělám jako ve smyslu, že to dám na tady ty bloky. Když to by mohlo být docela divné oproti téhle straně, takže spíš bude muset být přesah asi i tady. Takže bude přesah úplně všude. No paráda, to bude schodu. Takže tak to asi udělám, já to jo, ale tady bude muset být taky oblouk. Protože jsem říkal, že to chci mít ten oblouk takhle. A šup. A to je ten blok. Není to? Je to takhle. A takhle. Tady ty bloky musím vymlátit a dát tam. Teď tam byly před, tedy ty, co by tam měly být. Tak. To ještě tyhle. Tak. A tenhle ty dva. Oni vlastně i tyhle by tady neměly být, že? Hlavně, když jsem vyskočil, to jsem si pomohl. Tak. Vezmeme si tady bloky zpět a dostavíme to. Abychom mohli mít ten oblouk ze střechy, který jsem chtěl, tak nějak celou dobu. Nemělo by být náhodou. Náhodou. Tmavé dřevo utlačováno světlým, jak jsem říkal. A vy jste si v tom našli lehce rasistický podtext. A ty okna máme nějak divně.
Tohle budeme si pít takhle, aby to dávalo trošku smyslu vůči tomu pozadí a ty okna budeme muset udělat jinak. Takhle je strašně dlouhé tohle okno, že? Strašně moc dlouhé a to asi nepotřebujeme, takže ho zkrátíme. Já jsem to měl možná jenom fakt, že blbě, to je taky dost možné, ale tady je to ještě, že se tam vyšlo bílé. A to se tady už nevejde. Jo, protože, a to se mi tady ale až tak ne... No, možná když to dám sem, tak to bude vypadat lépe. Protože tam jsou dva bloky a tady je bílý dřevo. A tady jsou takhle schody. Ne, tam nejsou schody do čtverečku. Tam je mezi nima půl blok. Takže to mám celé nějak divně. Derp. No nic, zkusíme sem dát schody. Tak, třeba by to mohlo být ončo. Třeba to bude vypadat dobře, budeme si věřit. Mini okno. Tak ho zrušíme úplně, protože to už tady nemá smysl nijak. Tak a dáme sem prostě takhle. A vypadá to fajn. Znejte, že to docela ujde. Tak a teď se pokusím nějak osvětlit ten sloup. Nějak tak jako, tady by měla být svíčka. Taky sem dám. Hopiny. Přeskočím, to nebude až takový problém. Takhle to bude fajn. A jdeme na tu střechu, pane bože, už je zase půlka dílu v čudu a já jsem vám zatím tady dělal jenom a nic jsem nepostavil. Tak, přesah tady chci udělat, takže já udělám, nebojte se, vím jak na to, mrk, mrk. Tak, já myslím asi no, asi bych měl mít nějaké podpůrné bloky u sebe, ale já jsem se na to opět vykašlal. Takže dřevo, co se dá dělat, šup jsem s tebou. Jo, ale samozřejmě já jsem si odendal ty schody, z kterých si stavět. Ne, neodendal. Tak, a takhle by byl ten přesah, takhle a tak. No jasně, to jsem chtěl udělat, Minecrafte. Děkuji ti za porozumění. Tak, šup, hopa, hopa. Ještě pak uvažuji, že bych dal ty stone, tady já to mám u sebe přímo, takhle ty stone sleby, že bych je dal na spodek. A ono to trošku tak jako zatěsná to dřevo a ze spoda to bude možná vypadat o něco líp. No uvidíme, to se dořeší až potom. Teď jsem tady zase klej na stromu. Dammit. Skákej. Tak. Teď musíme postavit tohle. Já si budu muset samozřejmě udělat víc schodů. Au, protože jsem s tím nepočítal, že s tím rovnou začnu. Já jsem si to chtěl nejprve jenom oskoušet, jak to bude vypadat. Tak, pomalu. Hlavně, ať nespadnu. Už to... Skoro bylo tady, no hlavně, že jsem dal schod tamhle dolů. Tak a už mě svádí, aby skočil dolů. Chci ten schod, co jsem tam nechal, co tam právě spadlo. Už mi chybí. Dva je další. Začíná to být kritické. Tak, a jsme bez schodů. Když tak nad tím teď přemýšlím, možná budeme potřebovat i nějaké další. My budeme potřebovat možná i celé bloky kamene. Já tam to mám určitě málo kamene teda. S tím jsem, au, no paráda. S tím jsem nepočítal ještě, já jsem si tady nechal tohle. Nebo bychom to mohli udělat, že bychom sem dali ještě jeden rantlík. Je to možné? Nebo že bych sem dal tohle, no to nevím, to už se mi zase asi nezdá. Protože... ne, nebudem tam dávat celé bloky asi, to by bylo poměrně zbytečné. Ne, my je tam budeme muset dát takhle všude po obvodu celé bloky. Protože už jsem to prostě řekl. Tak, já je u sebe nějaké mám, protože bych si představoval, že na nich ještě bude potom jakoby slab ze stone bricků, tudíž ona ta bude střecha ještě o jednou výš než tohle. A tady by byla mezera. Takže ji musíme něčím vyplnit a když je to teda střecha, uvidíme, třeba to bude vypadat hloupě a něčím to nahradím. Což samozřejmě není vůbec žádný problém. Tak, ale teď už teď mám málo bloků. No, tak to bude veselé. Tak, šup, rozpůl se. Proč to nejde, no proto. Tak já ho musím držet ve vzduchu. Tak a z tohohle všeho si udělám schody a stejně jich bude, no, těch bude sakra málo. To se ale nedá nic dělat, z tohohle nic dělat nebudu. Dammit. Takže budu muset jít těžit. Perfektní. Budu si muset přitěžit pár kamenů. Pár.
No a aspoň prodloužím svůj tunel, stejně se chci dostat tak nějak až k bedroku. Ou, ale tohle už... Jo, to bude pořád, Ončo. Pořád tady taky. Prostě jeď, nezastavuj se, draku. Nikdo tě nemůže ohrožit, počkej. Tady akorát tady okraj. Tamhle ten kosti a dole by tě mohl trošku sestřelit, ale jinak seš úplně smrtelný. Víš? Seš totiž pán zla. Promiňte, já se musím občas takhle trošku pozbudit, abych zvládal každodenní újmy, bolesti a strasti a spánek ve škole. Doufám, že se na mě nekoukají žádní profesoři, protože ve škole nespím. Rozhodně. Ježiš, oni mi budou bušit do dveří, kluci, kolik vám je? Jo, a teda aspoň klepete, popravdě to jste hodní. Mohli byste jít druhou stranou takhle sem, že bych vás zabil? Třeba. Jdeme na ně. Máte smůlu, mám vás plné kecky. Je, moje schody, tady jsou schody. Jo, už jsem ho asi sebral. Díky bohu, právě jsem sebral dva další schody navíc. Jsem za vodou. Oh, to je ty prapodivný zombie. Ty máš na sobě brnění? Máš, ale to je mozek. Jste mohli vidět. Mozek je samozřejmě to Rotten Flesh. Někdo se tam na to tuším minule ptal, takže nemáš zač, právě jsem ti to sdělil. Určitě jsi z toho celý hotový. Tak, hop, hop, hop. Teď budeme muset dát schody všude kolem. Wow, dnešní díl je opravdu záživný. Nemáte zač. Sponzor je Ježich. A spolu. O, Ježiš, jak to provedu tady. No normálně, prostě to tam hodím. Ale ne na bok. Minecraft, ne? Ty jeden provokatére. Prostě to tam hodím takhle. Když dám schod. Počkat. Ne, nijak se to nevohne. OK, to funguje jenom na zemi a ze stran. Tak. No tak to prostě uděláme takhle. Já myslím, že to asi nebude až tak super strašný problém. Teď to dělám celou dobu a nevšiml jsem si toho. Tak, no a další schod mi spát. Ne, tam stejně budu muset jít a podívat se, jak to vypadá. Protože si nějak nevěřím, že to vypadá dobře. Tak, stejně sem spadnu. Hop, hop, hop. Je, strome, prosím tě, pust mě. Děkuji ti. Rád se s tebou pomazdím, ale někdy jindy. Teď se musím věnovat fanouškům. Zavolej mi. Tak. Já myslím, ještě pár... Oh, tamhle se valí ten mozek. Knihočky. Ne, nebudeme si tady hrát na zombíka. To je docela divné, že ze zombíku padají mozky. Když se nad tím tak zamyslíte. V podstatě zatím jenom nestrávil to, co snědl. To je nechutná představa. Tak, pojdeme radši dál. Budeme vesele a pozitivně pokládat kamenné bloky. Vidíte v tom takový ten obličej? Koukejte, to vypadá jak Bender. Kdybyste mu spojili ty oči, kdybyste je tak jako otočili. O, schválně. Pozor. Editujte někdo texturu tady toho. Tady ty dva bloky na straně, tady ty dva ovály na straně otočte, spojte je a dejte tam očička a dejte mu takovou tu pusu a bude to Bender. Jo. Pane bože, nevím, co vám mám říkat, mý drazí přátelé. Snad jenom, že vás miluji, ale to všichni už víte. Psí. Ou, proč ty... zasekl jsem mi shift. Paráda, došli nám schody. Tak na to jsem se těšil celý díl. Tak, no, s tím jsem doopravdy nepočítal. Nechci tvoje masky, nechci je, fujky. Takže to jsou, máme ještě 5 schodů, no tak to se asi nemusím ani vracet na tu střechu, to jsme celkem skončili. Já se s vámi pro dnešek rozloučím, je to trošku kratší díl, ale ještě se s vámi loučím a víte, jak to s mým loučením je. Já nevím, do příště tu střechu asi spíš tak nějak dostavím bez vás, protože po dnešním zážitku jsme zjistili, že mi to nějak extra nejde od ruky, když u toho musím mluvit a neříkám vám nic super sexy, na co jste zvyklí a z vašich uší neteče sperma. No to doufám, že se vám ještě nikdy nestalo a nikdy nestane. Pokud o tom někdy sníte, zajděte si k doktorovi, můžete mít celkem závažný problém. To je doopravdy nechutné. Pane bože, doufám, že si to teď vůbec nikdo nepředstavuje. Opravdu doufám, že si to představujete všichni a já vám strašně špatně. Já jsem totiž pán zla. Takže, kde jsme to byli? Ano, do příště tu střechu asi dostavím sám, protože mi se mi nějak nedaří vás zabavit a
obšťastnit, a to já dělám doopravdy rád, věřte mi. Jo. Mějte se krásně. Jo, já jsem chtěl ještě něco říct. Ano, pokud se vám toto videjko náhodou líbilo, nezapomeňte zanechat palec nahoru, už jsem se koukal. YouTube tomu říká líbí se a je tam palec nahoru, takže si fakt vyberte. Pokud se vám videjko líbilo, zanechte mi palec nahoru, budu jenom rád. Vaše palce mám velice rád, i když palec je celkem důležitý prst, ale musíte něco obětovat pro svého oblíbeného let's playera. Tedy pokud jsem váš oblíbený a nejste hater, v tom případě my vylište kulky. Nevím, jestli to vůbec jde. Spíš olište, tak, aby jsme se upřesnili. Děkuji, že jste se dívali. Doufám, že jsem vás ke konci pěkně znechutil a právě zvracíte jídlo, které jste jedli v průběhu tohoto dílu. Mějte se krásně. Adios.